vítejte u mého dnešního videa. Teď jsem si pro vás připravila takové líčení na doma, na venek a tak dále. Prostě do města a tak. Jako první jsem si tu připravila takový krém. Je to nejlepší krém, co jsem kdy asi použila, protože není moc mastný, moc se netřpítí a to je dobře. A taky je to před líčením lepší. No a taky to hrozně chodí. Když si nemůžete čuchnout, to voní po medu. Pak je olejový a takový. Prostě pro mě to je dobrý tady ten krém. Nevím, jestli ho někdo kupuje, ale doporučila bych. Jako další jsem si pro vás nechystala toto. Je to konturovací, doufám. Je to otní konturovací krém. Takže víte, asi na to je tady na tohle. Nevím, jestli mám dobré osvětlení, doufám, že jo. A si to pěkně rozmažeme, aby jsme tam neměli obloučky fialové, tak já nevím, jak si se mě ty videa smazávají, takže abych to nějak no. Další jsem si tady připravila. Počkejte, si asi připravila něco jiného, než jsem chtěla. Já jenom asi to teďka najdu. Aha, takže asi ono. Si připravila něco jiného, než jsem chtěla. Aha, to je dobrý. No. Takže to musíme nahrabat. Ale bude taková světlonka fialová. Takže první, pokud nemáte ten konturovací krém, tak si dejte pod oči takový pudříček, takovýhle, nevím, jestli bych to nějak, tady tohle, si tam dejte. Já jsem zrovna to měla, jak se to jmenuje, myslím, že pudře, ani. A nebojte se toho tam dát hodně, pak si to rozmažete. Takhle. Další. Až to mě, že jsem si to tady nedá. Nehadí. Jsem si tady nachystala fialovou a zelenou barvu. Máte úplně jednou, jako jestli chcete bledě nebo tmavě, to už je na vás. Ale já jsem si připravila bledě, protože mi se tmavě moc nelíbí. A ta kombinace je taková divná. Takže začneme zelenou. To můžete prstem, ale jo, pokud to nemáte, já to udělám prstem, abyste. Tak. Nanesete to přes celé oko. Určitě se nebojte.
normální z klasivky na zelenou, pak si naberete trochu fialové. Tak ještě trošičku. Jestli chcete to trochu zvýraznit, pak bych doporučovala nějaký tmavší odstín, například takovýto odstín. Pokud chcete, tak si to můžete ještě zvýraznit. Pokud ne, nechcete, tak si to nemusíte zvýrazňovat. Já si to zvýrazním, protože mi to nejde vidět. Přesně takto. A pak si to nezapomeňte rozmazat. Jako další si můžete vzít nějakou bleči, třeba bílou, a dát si to tady do tohohle koutku. Je to pěkné. A taky se mě to tam docela líbí. Když už to máme, nezapomeňte to doplnit řasenkou. Nejradši mám řasenky od Gabrielle Silvete, protože je to moc pěkně to barví. No a není to tak moc nezapomeňte i dolní řasy. Pokud se vám stane něco takového jako mě, tak tu mám takovýto bílý kartáč. A tím si to tak já potřebuji zrcadlo. A takhle vám co zmizí. Pokud toto nemáte, tak si to zase zapudrujte. Mně to občas pomáhá. Pokud máte takovou rosenku jako já. Nezapomeňte si to udělat pečlivě. Tak. A když už to máme, tak já nemám pudr, nemám tvářenku, tak si to trochu udělám. Počkejte. Tady zase musím pohrabka. Tak si to udělám rtěnkou. Nevadí. Udělejte si to tak stejně jako já a máte to jako tvářinku. Nezapomeňte si to pořádně
ale nedávejte ti tohle tam moc, ať nevypadá jako Marfuša. Tak když už to máme, tak si vezmeme nějakou pěknou hrdinku. Já mám například to, nevím od koho je, tady není asi napsaný. Je tady jakýsi mobil, nevím proč, ale mám ráda takovýto odstín. Takovýto odstín. Sice trochu nechci nějak. Tak. Pokud to už máte, tak jsme hotovi. No a radši bych volila nějaký pěkný úřez. Já si ho dělat už nebudu, protože to je zbytečné. Můžete si to tady takhle vycipnout spodečkou nebo udělat to nějak hezčí. Ale chtěla bych vám poděkovat za shlédnutí a doufám, že se vám to naše video líbilo. Pokud ano, dejte like a odběr. Pokud ne, tak dejte ten palec dolů a byla bych ráda za komentář. Děkuji.